Stavba byla zahájena na podzim roku 2020 přípravou staveniště a zemními pracemi. Navzdory dlouhé a mrazivé letošní zimě se i díky použití zimní malty i tonk již podařilo dostat stavbu do fáze těsně před dokončením a zahájit navazující práce. Konstrukční systém jsme zvolili zděný v kombinaci s složkovým stropem kompletně v systému i tonk. Výhodou tohoto materiálu je nižší objemová hmotnost, což usnadňuje manipulaci s materiálem a jednodušší opracovatelnost jak při zdění, tak při přípravě drážek, prostupů pro instalace. Stojíme na hranici areálu, za námi ta budova, která v podstatě už má svou finální podobou, je budova nové nemocnice následné péče v Moravské Třebové. My zde již přes rok vlastně realizujeme projekt výstavby nové nemocnice, což je věc ne zcela obvyklá. Ze starého areálu se nemocnice následné péče, která má kapacitu 90 lůžek, přestěhuje do tohoto nového areálu, na který se velmi těšíme, protože v podmínkách této nemocnice vzniknou takové ubytovací kapacity a takové pokoje, které budou daleko lépe odpovídat stávajícím potřebám našich klientů. Součástí tohoto nového objektu je také oddělení rehabilitace, které je pro nemocnici následné péče důležitým prvkem, protože rehabilitační činnost je jednou ze základních činností, které poskytujeme. Je třeba také zmínit, že v rámci toho areálu vznikne nová výjezdní skupina zdravotnické záchranné služby, což je velmi důležitý prvek a je to prvek, který samozřejmě představuje zkvalitnění služeb zejména pro obyvatele tohoto regionu. Při realizaci byla vůbec poprvé použita naše čerstvá novinka v sortimentu. Jedná se o výstužný pás Itofor, který výrazným způsobem urychluje práci a nahrazuje ocelové výstuže v oblasti parapetu. Pro oborové zdivo byla použita naše prémiová tvárnice Lambda IQ tloušky 450 mm, která díky svým parametrům s rezervou plní normu pro domy s téměř nulovou spotřebou energie. Vnitřní nosné zdivo je řešeno vysokopevnostní tvárnicí Static Plus tloušky 250 mm a stropní konstrukce systémovým skládaným stropem Iton Classic, ovšem s atypickou výškou 330 mm. My jsme se rozhodli pro návrh z materiálu Iton z mnoha důvodů. Jedním z nich jsou dobré tepelně izolační vlastnosti toho materiálu, dobrá zpracovatelnost, dobře se s tím prostě na stavbě pracuje. A samozřejmě další vlastnost, která je byla užita tady na tomto místě, kde jsou složité základové poměry, je to, že ta stavba je lehká. Na neposlední řadě jsme se museli vejít do omezeného stavního rozpočtu, což se nám díky materiálu podařilo. Zásadní výhodou tohoto materiálu, který jsme použili, tonk, je to, že se velmi dobře zpracovává na stavbě, zejména pro rozvody inženýrských sítí se velmi dobře drážkuje a dělají prostupy. A další takovou výhodou je, že se ten materiál nemusí zateplovat, stačí na to běžná omítka a je v podstatě hotovo.